Choki, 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 choki. Zrovna si já režim, subscribe. Choki, choki, choki. A v tomto videu budu jíst a pít tady ten rokeny. To je s tou kuličkou, to se nemaže po paží. Ale tady to se dává názvyk. Takže tady ten rokeny, dále pak tady ten vynikající, dobrý nějaký pop, že to je fizzy bottle pop, tak to je takhle jako lízátko, nějaké vynikající. A je to teda dobré lízátko. Jako, asi teda bude dobrý, ještě nevím přesně, jak to bude nějak dobrý, ale uvidíme. To bude asi pomalý čaj. A pak tady, co je to s tou zebrou? Se zebrou, já poprosím, že to je jako spray. Candy spray. No a pak, to nesmí chybět. Tady mám tady ten monster. Monster. Kautik. Kautik. No a pak ještě naposledy to je to, co jsem si koupil, tak uvidím, co bude dobrý. Tak já se na to pak půjdu podívat, no. Takže jdu třeba tady ten spray. To je ten spray. Je. Pora. Tady to je dobrý candy spray, ten je nějaký. To jdeme na tu. Jo, bo tady. Slítlovíčko takhle. Candy spray. Jo. Jo, dobrý candy spray. Dobrý candy spray. Co to tady jdu vypít? A je to všechno. Dobrý den. Tak a dále. Jdeme na to. Tady mám tady ten sen rokeny grape. Tak to bude hrozné víno. Hrozné víno jedno. To jdeme na to. O co je tlačovat tam? To je dobře pojíče. Mazec. Ještě mě jaké. Jak bys to sodu udělat? Vyndat. No nice. Je to dobrý, ale? To je dobrý.
odvěšeno. Dobrý. Tak mají 35. Já mi to připadá, že je to v tom podobně. Už to není nic? Tak nějak. No. Došlo. Takže to je všechno tady ten. Teda, tady ohledně tady to roll candy. To už je všechno ohledně toho. Ten už je o to jí. Ale tady pak je to co? Tak jsme to zdraví. Hodně zdraví. Jaký bude. Tady zase prášek. Jo. Že tady tohle je takhle zase ta cukrovinka a to se má namáčet tady v tom prášku. Pora. No to ani pora. Dobrý. Nice. No, guys. Je to strašně dobrý. Vynikající. Nemá to chybu. Tohle nemá chybu. Tohle je dokonal sama. A to se znamená. Já už je prášek. Mm-hmm.
Dobrý. Tohle musí být, že by teda ale má to rozdělat? Jo, tady je to slepené, i ono to má rozdělat, ono si to rozevře. To je zvolitátku, že jako, ono se to rozevře. Tak pojďka. Takhle to vyzátku rozdělat. Ráda. Je. Ne. Bien, cuida. Pues vuelve, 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 vuelve. Ah, ¿usted está ahí? ¿O me dices cómo? ¿O me dices cómo? No puedo. Se puede, hija. Todo que lo estoy chico, chupa, ¿eh? Se ve yo. Bien, ja. Takže tohle se má vypadat. Tady je pojíčka. No. A to je jeden pejšek. Já to je všechno už. A teď monstr. Musí rád. Takže na to. Sí. Je brožka, jo. Tak vynikající. To je ten zemce Montre Kotik, no. Tady brožky. Moc dobroučky. Tady je motýl. Motýlek. Kytička. Hezká. No. Dobrý monster. Dobrý. Tak
chutná jako Morina. Morina kombinovaná s jedným papírem, že to je tak ten drink, že prostě přijde tak chutná. No. Jako jedlej papír, ty kuté, no. Ale teda není husté, no. Není tak husté. Jezičně, no. Taky pomaračí nebo chutá jako multi tam je. Ale jako tam bude nějaká ta dobrá barena s špickama. To jsou špicky, to jsou pitky špicky. Šťastný nový rok, šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Cheers. Yeah. Zase dělal editing teda. Myslím, že jsem přičekl symbolicky. Yeah. Monstry, vynikající. Šťastný nový rok. Tak si vítej. Čus za to bus. Užím se. Sami lidi a režim. Tak si vítej. Čus za to bus. A ty komentáře. Lekky odměny. A rovním se sami tady loučím. Tak si vítej. Čus za to bus. Vítejte se jí. Čus za to bus. Subscribe. Čus za to bude, subscribe, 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 subscribe.